Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor, a neb investovat může opravdu každý. V dnešním videu se podíváme na update mého akciového portfolia u broukera eToro. Jenom na začátek bych vám chtěl říct, že jsem dost unavený, opravujeme, jak jsem už zmínil, že tento týden možná nebo přes prázdniny nebudu mít tolik času, tak jsme z party, z rodiny tedy naskočili na ten babičin dům čtvrtek, pátek. Opravovali jsme strop, plus jsme tedy rozbíjeli i ten strop nebo část, tedy ještě to nemáme hotové, ještě budeme dělat příští týden, bylo toho opravdu hodně, celý kontejner, staré tedy škváry jsme museli nechat odvést, ještě tam další kontejner je, takže dnes jsem tedy dost unavený, ale akcie tedy nečekají, finanční trhy tedy nečekají, takže jdeme se na to podívat. Takže rizikovost mého portfolia je stále 4, takže mě můžete kopírovat. Stále tento měsíc je v červených číslech, podíváme se na to. Kopírovat je stále 4, moc děkuji za podporu a sledujících 90 taky. Moc vám děkuji, že sledujete moje portfolio, můžete mě i začít kopírovat. Jak se mi tedy daří, jak jsme viděli, tak v měsíci červenci zatím jsme v červených číslech minus 1%, celkem kapitálový výnos přesně 20%. Takže uvidíme, jestli na konci měsíce července budeme třeba na nule v zelených, anebo to bude první červený měsíc, kde jsem vlastně něco dokoupil, ale nepovedlo se mi nakoupit tento týden, co jsem si pozdě tedy nastavil. Uvidíme, třeba se to ještě otevře. Takže, jak se mi dneska daří, dnes plus minus na nule, minus nějakých 10 dolarů za posledních 7 dní plus skoro 2% a celkem kapitálový výnos v procentech něco přes 23%. Tady jsem nahrával vlastně těch 150 dolarů prostředku a vidíme, že jsme teda tady poskočili. Jsme tedy na hodnotě 11 436. Jdeme se mrknout na portfolio, kde tedy mrkneme se na to, co jsem vlastně nakoupil za měsíc červenec, už to tedy víme, jenom takovou rekapitulaci. Když jsem nakoupil zajímavé společnosti, protože se mi zdály opravdu za velice pěknou cenu, takže je jich tady 6. První byla IBM, ta už je v plusu. Cyber, to bylo to ETF-ko, kde jsem si říkal, že každý měsíc, pokud nic zajímavého nenajdu, tak nakoupím buď toto ETF-ko nebo Berkshire. Potom k tomu nějakou dividendovou společnost. Dále nakoupená společnost Alibaba, ta je minus 2%. British American Tobacco, ta cena nebyla samozřejmě špatná, bylo to pod 40 dolarů, což je stále pod mě super cena. Bohužel potom tedy cena klesla k 37 dolarům, nedá se nic dělat, ale v úvozovkách tu ztrátu vykompenzuju tím, že dostanu navíc dividendu, protože jsem to koupil před ex-dividend date. Dále AT&T nákup za 28,16, teď jsme vlastně na té úrovni a byli jsme i něco málo přes 27 dolarů, čekal jsem, kam to ještě půjde, a velice pěkný nákup, dále Alibaba za 200 dolarů. Co mám tedy v neprovedených vlastně obchodech nastaveno, co jsem chtěl koupit? Za prvé jsem chtěl koupit společnost SoFi, kterou jsem nestihl nastavit cenu, spadlo to tam, chtěl jsem pod 15 dolarů nakoupit, bohužel teď už je nad. Dále Nano Dimension jsem chtěl nakoupit, to jsem nastavil taky bohužel pozdě, bylo tam ta cena, ale nespadlo to tam po tom, co jsem to nastavil. Dnes je zase v mínusu, ale asi se to neotevře, uvidíme, co bude do budoucna. A Cyber, taky jsem si nastavil tu cenu, ale pozdě, to byl vlastně ta korekce, to bylo v pondělí nebo v úterý, nejsem si teďka bohužel jist, a teď jsme bohužel už vidíme 300 od toho, 300 bodů od toho, už jsme na 49 dolarech, já jsem chtěl koupit za 46. Pokud to samozřejmě nepůjde níž, nakoupím za vyšší cenu, protože je to ETF, které chci nakupovat každý druhý měsíc, buď Berkshire nebo to ETF. Takže dostupné prostředky 56 dolarů, 50 ještě nahráte nové prostředky plus tedy nové dividendy plus těch 106 dolarů neprovedených obchodech. Celkem investováno 9235 dolarů, zisk 2146
6 a kapitál celkem 11 437. Mrkneme se na minusové pozice, zase nám jich pár ubylo, bylo jich tady více, bylo tady Trik, byl tady vlastně i ten Cibr. Plug Power minus 43, stále tady držím, ale líbilo se mi, nebo právě bylo na těch 20% minus u posledního nákupu, řekl jsem si, že bych mohl dokoupit tuto izraelskou společnost. Alibaba samozřejmě sledují a pokud by se dostala zase po 200 dolarů, opět bych zvažoval rozhodně velice silně nákup. AT&T samozřejmě sledují a pokud měl jsem tam tu nákupní cenu připravenou, nebo tu úvahu, kdyby spadla pod těch 27 dolarů, rozhodně bych nakoupil a zprůměroval bych cenu. Verizon, myslím si, že stále velice super cena, pod 56 dolarů, něco nad 55 dolarů. Já jsem čekal na propad pod 55, ten nenastal. Mrkneme se tedy na další společnosti z mého portfolia, které už jsou kladné. Ano, British American Tobacco, mohl jsem nakoupit, mohl jsem mít větší kapitálový výnos, ale získám tedy i tu dividendu dřívější, než kdybych nakoupil potom za těch 37 dolarů. Unilever nebo Unilever měl velice pěknou korekci, to bylo včera ve čtvrtek, jsem se díval jenom v rychlosti. Čekal jsem, že kdyby to spadlo k mojí ceně, byl bych tady na nule nebo v mínusu, že bych dokoupil, protože to budou stabilní držák jako společnost Coca-Cola, Procter & Gamble, Danone a takovéto podobné společnosti. Bohužel v současné době se jim nedaří, nebo nedaří, stále ty zisky a příjmy jsou samozřejmě dost stabilní, dost velké, ale měli tam pokles, ale bohužel zase jsme tedy v plusu, byli jsme na nějakých 4050, jestli říkám správně. Metro, taky už jsme zase na 10,5, kdyby to spadlo ještě více, pod 10 dolarů, spíše k 9, rozhodně bych nakoupil. Co jsme tu měli dál zajímavého, vlastně dál zajímavého ještě Intel, vidíme, že je dost vysoko v plusu, jakože málo v plusu, že je dost vysoko k tomu mínusu. Spadli jsme na 52 dolarů, pohybovali jsme se kolem 54, 55, rozhodně zajímavá společnost. Zvážení nákup, pokud ještě nemáte tuto společnost, já čekám, kdyby to spadlo pod 50 dolarů, kdyby ještě nějaká třeba v pondělí, v úterý nějaké korekce byly, pod 50 dolarů bych rozhodně zvažoval nákup a přikoupil bych. To si myslím, že je taková i s margin of safety velice rozumná cena. Pfizer jsme tedy dále plusu, protože tedy kvůli tomu, jak se šíří ten další ta delta, covid delta, tak nejspíše bude muset být třetí dávka od Pfizeru, tak protože ty zisky přímým tedy díky tomu ještě víc vzrostou. Dostal jsem další dividendu od společnosti Lukoil, energetická ropná společnost, super, velice pěkná dividenda. Gazprom teprve přijde a dostal jsem, i když jsem tedy prodal tu společnost, ale měl jsem ji nakoupenu ještě před ex-dividend date, tak dostal jsem dividendu první a vlastně jedinou ze společnosti O2 a to uvidíme tedy až v měsíci srpnu, až budu dělat cashflow za měsíc červenec. Poprvé jsem překonal hranici 1000 korun za měsíc, i protože ta dividenda je tedy jednou za rok. A ještě dneska dividenda ze Simon Property Group a stále tyto tři společnosti jsou nejvíce v plusu, i když Simon Property Group teď tedy rýtům se moc nedaří, tedy hlavně těm, co tedy investují do obchodních center, protože se investoři bojí, že se to bude zase zavírat. Tak, jdeme se podívat na to, jak se daří americkým indexům a jednotlivým společnostem, kde tedy indexy jsou plus minus na nule, ale více se daří S&P, tam je plus 0,75 a Nasdaq 0,8, Dow Jones plus 0,5. Apple plus 1%, Tesla minus 1%. Tak, jdeme se podívat, jestli tady jsou nějaké zajímavé propady. Takže banka Wells Fargo minus 1%, ale stále je to dost vysoko, už budu u toho posledního nákupu i v plusu dokonce. Já jsem nakupoval za nějakých 44 nebo tak nějak.
Podíváme se dál. Coca-Cola plusu přes 1%, Store taky, British American Tobacco taky. Ještě vlastně do včerejška jsme byli pod 38 dolarů, co si myslím, pokud se neštítíte tomu, že tedy kupujete tabákovou společnost nebo třeba alkoholovou společnost, tak nebo konopnou, tak rozhodně velice zajímavá cena pod 38 dolarů, rozhodně parádní podle mě. Tady vidíme ten Intel dneska minus, nebo přes, minus přes 6%, Kraft Heinz nad ním plus 1%. Pepsi plus 1,5%, Microsoft plus 1% a blížíme se k hranici 290 dolarů. Jak jsem zmínil, Reed s těmi obchodními centry, Simon Property Group minus 1% dneska, Gazprom taky měl minus 1%, ale stále je jako ne dost vysoko v porovnání s minulostí, ale od mého nákupu dost. Virgin Galactic taky minus přes 5% vidíme, Mondelez skoro 2% v plusu. Plug Power minus 2,5%, Nano Dimensions taky, Unilever včera to bylo minus přes 5%, dneska to trošičku jsme tedy vybrali, plus 2,4%, NIO minus 4,5%, Facebook skoro 6% plusu, dnes se mu tedy daří, Alphabet taky, Alibaba minus 4%, to jsme tedy viděli, že ta cena je opět mínusu, byla plus minus na nule dříve, Ford taky v mínusu, Cyber plusu a Sofi taky, bo Sofi, ale pod 15% bych raději dokupoval, aby tam byl nějaký margin of safety. Takže to je tedy z dnešního videa všechno. Moc vám děkuji, že jste se na toto video podívali. Věřím, že se nám bude v investicích i nadále dařit. Omlouvám se, pokud někdy, když jste zvyklí, že má být video, nebude, protože opravdu přes ty prázdniny toho máme hodně, myslím pracovně, tam je tedy manuální práci opravy toho domu, plus od 12. nebo 13. srpna budu mít 9 dní šachový turnaj, už se na něj připravuji od začátku července, takže doufám, že se mi tam zadaří plány a myšlenky, co tedy mám nastavený, kolik bodů a tak dále, jaké umístění a tak dále. Takže to je tedy z dnešního videa všechno. Pokud se vám toto video líbilo, tak nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně ho napište dole pod video do komentáře. Pokud jste tady nový nebo ještě nemáte odběr, nezapomeňte si zakliknout odběr, moc vám za to děkuji. Mějte se tedy hezky a budu se těšit u dalšího videa. Na shledanou.